Ve druhém patře Weigertovského domu na Karlově náměstí se ve čtvrtek 22. února konala vernisáž výstavy Jak se žilo za císaře pána. V 17 hodin přivítala zájemce autorka výstavy Lenka Mazačová a předseda výboru pro památkovou péči, kulturu a cestovní ruch Středočeského kraje Zdeněk Štefek. V letošním roce jsme se zaměřili na uspořádání několika výstav, která připomínají různá osmičková výročí z našich dějin. A k jednomu z těchto výročí patří například i rok 1848. Návštěvníkům bylo představeno mnoho rozličných předmětů z doby vlády Františka Josefa I. z let 1848 až 1916. V hlavním sále se nachází módní doplňky, jako například šperky, dámské peněženky nebo vycházkové hole. Nechybí ani společenské šaty, boty, cylindry a součástky vojenských uniform. Pro porovnání jsou zde vystaveny kordy politických úředníků a kordy důstojnické. Rozsáhlá výstava má zhruba 150 exponátů, kde většina pochází z bohatých sbírek regionálního muzea Kolín a je dovršena bystami, obrazy a bytovým interiérem. Top exponátů je tady celá řada. Určitě nejatraktivnější jsou, dejme tomu, ty předměty umělecko-řemeslné tvorby. Mimo jiné jsou pro veřejnost připraveny přehledné informační tabule seznamující s děním v rakouských zemích. Tabule jsou rozděleny do několika částí podle časových úseků a podle jednotlivých států. Objevují se zde události jako například revoluční rok 1848 nebo vydání ústavy v Olomouci roku 1849. Část výstavy je mimo jiné věnována proměnám města Kolína v druhé polovině 19. století. Textem i fotografií je zachycen vývoj několika významných kolínských staveb. Kromě dobových snímků jsou zde také vystaveny portréty významných osobností kolínské obce, jako například starostové města či náčelník kolínské sokolské jednoty. Expozice je veřejnosti přístupná do poloviny května. Ondřej Hruška, Televize Kolín.